A na začátek bych jenom chtěl říct, že budu moc rád za odběr, protože 91,2% lidí, kteří mě sledují, nemají u mě odběr a vlastně jenom 8,8% jsou odběratelé, takže budu moc rád, když ten odběr dáte, hodně mě to pomůže, posune mě to dál a budu vám za to moc vděčný. Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video budou zase konspirační teorie, protože vás to fakt baví a mám z toho velkou radost. A dnešní konspirační teorie bude o pohádce SpongeBob v kalhotách. Neboli vám v následujících minutách zničím dětství, protože mě to docela dost překvapilo, tady ty konspirační teorie a dávají docela dost smysl. Takže my si je dneska řekneme. První konspirační teorie je taková, že vlastně každá postava ze SpongeBoba představuje jeden ze 7 hlavních hříchů. Jako prvního tady máme pana Krabse, který vyjadřuje chamtivost těchto hlavních hříchů. A když se podíváme v té pohádce, tak pan Krabs se snaží získat každý cent, na všem vlastně šetří, chce mít nejvíc peněz a je velice chamtivý a vlastně nikomu nic zadarmo nedá. A na všem vlastně chce vydělat a proto je mu přiřazená tady tato vlastnost chamtivost. Za prašule, co mám tak rád? Cing, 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 tak prachy zní. Prašule, že já rád, to každý ví. Nic lepšího není, než zvuk mých prašulí. Další postavou tady máme paní Rybovou, která vlastně vyjadřuje nestřímnost, což je takzvané obžerství. Je posedlá jídlem, ráda jí. A proto má tady tuto vlastnost. It's perfect. But I'm still hungry. Jako další postavu tady máme Sandy, která vyjadřuje pýchu a vždycky se snaží ukázat všem, co dokázala, jak je na sebe pyšná, jak si myslí, že je nejlepší a vlastně pýcha se projevuje nadřazeným chováním a často v té pohádce mně přijde, že ta Sandy opravdu taková je. Další postavou je Sepiak a ten vyjadřuje hněv. Skoro v každé epizodě je otrávený ze SpongeBoba a všechno nemá rád, je takový mrzutý a všechno mu vadí. Hněv Sepiaku není čas na přestávku. Beru si přestávku na věky od tebe! Další z hlavních postav je Patrik, který vyjadřuje lenost a jak víme, tak v pohádce jenom furt spí, nic se mu nechce dělat, nemá žádnou motivaci získat práci a je velice líný. Jako dalšího tady máme SpongeBoba, ten vyjadřuje smilstvo, což znamená, že SpongeBob má vlastně extrémní zápal pro všechno a všechno mu dělá radost a proto mu je přiřazovaná tato vlastnost. A jako posledního tady máme Planktona, který vyjadřuje závist a skoro v každé epizodě se snaží získat tajný recept pana Krabse a touží po všem, co nemá a závidí ostatním. Pak mám tady další konspirační teorii, která jako opravdu dává smysl a dost mě to jako vyděsilo, musím říct. A vlastně městečko Zátiší Bikin, kde se vlastně odehrávají všechny ty příběhy těchto postav, se jmenuje podle reálného ostrovu Atol Bikini. A na začátku každého dílu můžeme vidět malinký ostrov s palmami, který je dosti podobný tady tomu Atol Bikini a tam se vlastně prováděly zkoušky jaderných zbraní. Atol Bikini je v současnosti neobydlený atol v Tichém oceánu, který je součástí Marshallových ostrovů. Tvoří ho 36 ostrovů, které obklupují lagunu. Ostrov byl znám jako americká jaderná střelnice a byly po něm pojmenovány i dvojdílné plavky Bikini. Atol je neobydlený, protože jeho obyvatelé museli být kvůli zamoření radioaktivitou přesídleni. Vzhledem k množství vraků válečných lodí na dně laguny je oblast vyhledávanou potápěckou lokalitou. V letech 1946 a 1958 bylo zde provedeno 23 zkušebních atomových výbuchů a také například zde byl zkoumán vliv jaderných výbuchů na válečné lodě. Vlastně krycí název byl operace Crossroads, určitě vám to něco říká. A v prostoru výbuchu bylo soustředěno 5 bitevních lodí, 4 křižníky, 2 letadlové lodě a 12 torpédoborců, 8 ponorek, obchodní a výsadkové lodě.
A tady tato teorie pokračuje tak, že vlastně SpongeBob a jeho kamarádi mohli být vystaveni tady této radiaci a proto taky v té pohádce vypadají úplně jinak než ostatní ryby a to jim vlastně umožnilo život pod mořem a tou radiací vlastně zmutovali. A vlastně by to i vysvětlovalo úplnou izolaci od světa nad mořem. Když se podíváme na budovy v tom zátiší Bikin, tak jsou často poničené a to nám vlastně může dávat smysl to, že opravdu se tam ty výbuchy prováděly a většinou ty budovy jsou velmi podobné tlumičům výfuku a opravdu tak vypadá. Vlastně tady ty tlumiče výfuku mohly jak kdyby spadnout do toho oceánu díky tomu znečištění, díky těm výbuchům, takže to dává fakt docela dost smysl. Pak tady máme třetí konspirační teorii a ta pojednává o tom, že pan Krabs jako tajnou přísadu přidává krabí maso do hambáčů a když si vlastně uvědomíte, že žádný jiný krab ve SpongeBobovi není, jenom jeho matka, která byla zobrazena v tomto kresleném seriálu, tak je docela dost možné, že opravdu vyzabíjel všechny kraby, co byly v tom moři a používali do hambáčů. A když si vzpomeneme na epizodu, kde vlastně Plankton a pan Krabs byli nejlepší přátelé a vzájemně spolupracovali, tak v této epizodě vlastně došlo mezi nimi ke konfliktu a Plankton a pan Krabs se přetahovali o tajný recept na hambáče. Tento recept se roztrhl a panu Krabsovi zůstala část, na kterém byla napsána tajná přísada, která je vlastně to krabí maso a Planktonův podnik neprosperuje z toho důvodu, že nemá to krabí maso. A další důkaz, který tuto teorii potvrzuje, je, že pan Krabs se vždycky bál hygieny. Vždycky, když tam měla dojít nějaká kontrola, tak měl z toho velikánský strach. A v dalším dílu bylo vlastně ukázáno, jak mluví ke krabímu hambáči a vlastně v překladu říká: takže tak to chutnám. Já vám tady dám video, kde to jde slyšet. A když se podíváte na celou jeho restauraci, tak ta celá jeho restaurace má vlastně tvar staré pasti na kraby, což je docela zvláštní. A ještě k tomu ta restaurace se jmenuje U křupavého kraba, takže nevím, jako docela mě to nahání hrůzu a docela si říkám, že to asi i může být pravda, protože to dává docela smysl a nikdy jsem nad tím takto nepřemýšlel. A pak je tady poslední konspirační teorie ohledně SpongeBoba a ta pojednává o tom, že každá postava ze SpongeBoba je závislá na nějaké droze. Nevím, tomu to jako moc nevěřím, ale zakomponoval jsem tady tu konspirační teorii sem, protože je taková zajímavá a asi spíš k pobavení. Takže podle této teorie vlastně SpongeBob užívá trip a proto má furt skvělou náladu a radost a necítí bolest, je velice hyperaktivní díky tomu, že užívá tady tu drogu. Jako dalšího tady máme Patrika a ten, který podle této teorie užívá marihuanu. Když se podíváme na Patrika, tak je ospalý, líný a furt se něčemu směje a taky furt něco jí. Dále tady máme Sepiáka, který je prý závislý na heroinu a proto má takovou špatnou náladu a stěžuje si vlastně na hyperaktivitu SpongeBoba a v práci je velice nevýkonný a neúspěšný. A vlastně ho to vůbec nebaví. A pan Krabs je prý závislý na kokainu, což má za následek to, že je velice náladový a paranoidní. A vlastně to vysvětluje to, proč se chová velice neklidně, když se jedná o peníze. Takže to byly všechny konspirační teorie, které jsem ke SpongeBobovi našel. Většině z nich věřím, kromě asi té poslední, ta mě přijde už taková jako zvláštní. A to já si nevěřím, že by byli jako závislí na nějakých drogách. Určitě mě dejte vědět do komentářů, jestli tomu taky věříte, nebo jestli vás to nějak zaskočilo. A já vám moc děkuju za zhlédnutí, budu rád, když dáte like, když mě budete sledovat na Instagramu, když dáte odběr, moc mě to podpoří. Jak jsem říkal, budu rád za nějaký komentář, protože známe algoritmy YouTube, tím, že něco napíšete, to video se dostane do popředí a dostane se tím pádem i k více lidem.
hodně mi to pomůže, budu moc rád a my se uvidíme u příštího videa. Čau!